zmíním se o etiketách, které jsou nutné dodržovat v Koreji. Od nejmín důležité po nejdůležitější. V Evropě, včetně Česka, lidé přechází ulici, pokud není žádné auto. Ale v Koreji zákona pravidlo jsou jinak. I když tam není žádné auto, přecházení silnice mimo přechod nebo přecházení, když je semafor zatím červený, je v zásadě považováno za ilegální. Takže se doporučuje přejít přes přechod při zelenou. Nemyslím, že si Češi moc povídají jedi a pí v metru a v autobusu. Doprava v Česku je celkově klidná. Ale v Koreji dodržet ticho v dopravě je přísnější pravidlo. Pokud má někdo v ruce pití, třeba kávu, řidič autobusu ho má zákonné právo nedovolit nastoupit. Když jsem byla malá, v autobuse někdo na mě omylem vypil kávu, tak souhlasím s tímto zákonem pro bezpečnost všech. Když jsem byla v Česku poprvé, trochu mě překvapilo, že tato gesta jsou rozšilována. Gesto pojď sem. To je ono. Podívej se, ukazuje na člověka. Je lepší ukazovat na lidi celou rukou, než ukazovat prstem. Myslím, že vysmrka se u lidí není tak špatné chování v Česku. Ale naopak, v Koreji je to neslušné. Obvykle lidé odejdou někam, kde nejsou moc lidí, aby se vysmrkali. To vypadá zbytečně, ale jde o korejský zvyk. Líbí se mi, že se v Česku můžu pohodlně vysmrkat. Je důležité nezavírat místa jenom proto, že jsou prázdná. I když je v metru plno, většina lidí obvykle nesedí na sedadlech pro starší a těhotné. Členky v angličtině často interpretují, že Korejci respektují starší a těhotné ženy a proto je to pravidlo. Ale já s tím nesouhlasím. Když mladí lidé sedí na sedadlech pro seniory, lidé příliš nadávají a kritizují, takže se lidé nepřibližují k sedadlům seniorů. Je to teprve 10 let, co jsme měli sedačku pro těhotné. Dříve lidé nebyli příliš ohleduplní k těhotným ženám. Ale i ženy Korea má nejnižší porodnost na světě. Takže systém oficiálního označení sedadel pro těhotné ženy byl záměrně vytvořen. Každopádně je lepší tato sedadla nepoužívat, ať se vyhnete zbytečnému konfliktu. V Koreji jsem to párkrát viděla dělat cizince. Bylo to pravděpodobně drze hulky na rýži při použití rýžic. Tato forma je však používána při tradičním rituálu pro zesnulých předků. Především je pravdě určeno, že opory nemůžou požádat o víc peněz, než je uvedeno v jederním listku. Je to zakázáno. Tato zpropitně nikdy nebyla korejskou kulturou. V poslední době existují nějaké kavárny a restaurace, které mají u pokladen lahve pro dýško, ale lidé si velmi silně stěžují. V Koreji není stropitně nutné, spíš je vhodnější to nedělat. V Koreji lidé při přijímání nebo dávání věcí používají dvě ruce. Při nalévání alkoholu nebo vody držíme hrnek nebo sklenice oběma rukama. Když je věci příliš malá, jedna ruka drží druhou. Osobně si myslím, že číslo od 3. do 10. je etikety, které nemusíte vážně dodržet. Chyba by nebyla problém. Všichni totiž děláme chyby bez špatných úmyslů. Ale tyto poslední dva jsou opravdu důležité etikety. To vůbec není korejský pozdrav. Tento pozdrav je v podstatě buddhistický obřad a pozdrav. To se používá v Nepalu, Indii a Tajsku a podobně.
nepoužívá se v Koreji, Japonsku nebo Číně. Možná někteří z vás tak řeknou. Toto gesto poprvé použil jako pozdrav zpěvákem Cidy, kdo je legendární zpěvák, kterého obdivují dokonce slavní celebrity. Poté, co používal toto gesto za svůj podpis, začalo ho mimikovat několik celebrit i obyčejných lidí. Proto, když to obyčejní lidé dělají v Koreji, by to vypadalo vtipně a hloupě. Obvykle se tento pozdrav využívá v Koreji v těch třech případech. K mnichovi v buddhistickém chrámu, v kruzek, indické a nepalské jogi. Vyjádří upřímnou vděčnost mezi kamarády, jako tykani. Děkuju za sledování. Takhle používáme. Velice se mi líbí český zvyk couvat si boty doma. To je v Koreji velmi přísné pravidlo. Myslíme, že si doma musíme rozhodně sundat boty. Je tradiční kultura spát a jíst na podlaze, která je topení. Zejména nikdy nejde do tradičního domu v tak. Předpokládám, že to je jako rouhání. Někdy si musíme sundat boty i v tradičních restauracích, kde jíme na podlaze. Jestli mě nemáte rádi, přijďte do mého domu v Potak. To je všechno ode mě. Děkuji za sledování. Ahoj.